Dobrý den, chci vám jen říct, že kanál English Club mění svůj název na učitelský, abyste mě mohli snadněji dohledat. No a začátečníkům a mírně pokročilým doporučuji podívat se na playlist s názvem Časy, který se zaměřuje pochopitelně na anglické gramatické časy. Dokonce jsem vám je barevně odlišil, přítomnost je červeně, má červený thumbnail, minulost je modře a budoucnost žlutě. Hey dog. Hey D-man. Okay. See ya.